takže připravte pozdor. Dýchej. Dobré. Velký ránem do kroku. Pojď. Tak jak to jde. Teraz skočí krát. Pojď ono, pojď ono. Super, super. Výborně. Teraz přidej. Ještě guma, ještě guma. Pojď. Pojď. Ještě rozdíl. Dobré, máme. Pojď, pojď. Pojď. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatnáct, poslední. Loď, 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 loď. Blaten. Oká, kamo. Dobré. Dobré, bomba. Dobré, věc? Ne, to nikdo dá.